Můžeme samozřejmě připojit sluchátka nebo nějaké bedničky, což podle mě není třeba, protože ty dva Nvidia Shield. Jirko, vem jí do ruky a řekni nám něco o ní. Tak, máme tady před sebou Shielda v plné parádě. My se nejprve podíma... Tam vlastně úplně zruší zvuk. Tak, my se ho necháme ale zaplý. A jinak zde máme tohle svítící zlatý čtvrtlet. Dobrý den, tady je opět David a Jirka z portálu Svět Androida.cz. Dobrý den, Jirka a David, portál Svět Androida.cz a teďkon z... jsme. Dobrý den, Jirka a David, portál Svět Androida.cz a teďkon jsme zde, aby jsme si ukázali mapování her u Nvidia Shield. Dobrý den. Jmenuje se to mapování tlačítek. Existuje zhruba 50 her, které můžeme najít, jejich seznam můžeme najít na oficiálních stránkách. Shit.